Tříkolka od firmy Tektos, dělaná na zakázku, 26 kola, sjezdové rávky, remixy, jumbo, zdvojené, obutá do pláštu Michelin, 26x225, kotoučové brzdy na všech kolech, hydraulické, přední vidlice Ridon, zdvih 100 mm, vzduchová, uzamykatelná na řídítkách, zesílená řídítka s krátkým představcem, plastové blatníky, přední brzda, zadní brzda na jednu páčku, na všech kolech rychloupínací mechanismy. Nosnost 150 kg.
zamykací mechanismus přední vidlice.